A máme tu po roce zase. Vánoce. Jupi. Děvčátka už to tady chystají. Už to tady chystáme, viď? Tak a máme letos i jmenovky. Jelánka bude tady? Se stírací milosy. Ano, tyhle rybičky, viď? Jsme koupili letos. Míša. Tak kdo vyhraje? Tak tady je Rustík. Ano, ještě Rustíka. Tak. Můžu sedět. Kde má úzbu sedět? No, hezky to má. Děvenky, hezky se. Tak příbůrky už dáváme. Už se nám to rýsuje. A už to tady máme nachystané. Jo, a tady já sedím chytím. Tady sedíš. Tak jo. Tady je lepší. Jedna. Ona bude škola. Ale ne, počkej. Jo, má tak do
školy. Já to mám vytáhnout. Jasmí, ty už půjdeš do školy. Tam jsme my dva. Tam jsme my dva na tu situaci. Dej si ho na sebe, ukáž. Jo, ale Rusky taky byla vůbec. Jo, máte kamarádko na jiný. A má to hodnosti. Jo. No. Tak jsem teprve zvědíkla obraz. Protože tam jsou takový kolečka. Musí to být vidět, aby... Ono, no to tam je trošku. To je ještě velmičkou bezlatení. A to je zet. Už to je dokonalý. Hej, jasný. Put on my... On my... In my... Near my toy. Aha. Už to byly něco věci, paní, já se berem to, ať se na ně všude pobytě. Jasně, pomož mi, tady se kočičku a do ní se dávají ty náplně, viď? A pak se takhle můžeš vytisknout pěkné obraz. Který dárek se ti nejvíc líbil? No, jako všechny. Všechny se ti líbily, no tak to je skvělý. A to jde tak do školy, viď? Jo. Juj, a je v něm něco třeba? Nevím. Do školy se nosí třeba i penál, viď? Otrožeme ho. No jasně, otevři ho. A jak? Do stran, šipka. No, tady je šipka. Šup! Juuuuj! To tam mám dát ten QR kód. Tady taky. Tady to už nenaliče, ale nejde ani zkušen. Tak je tam ještě něco? Tady jsi vyndala. To bude asi ten penál, viď? Matching. Tohle taky má ta moje kamarádka. Aha, to je rozvrh. To má úplně jako stejný, jo. Yeah. To je hezký. Aleluje. Jednu za týden. Každý den, jak malička. Asi na úbor, vy, nebo na boty. On už je to tam na to jde těžce. Aha, ok. Magneticky, ha, dobrý. Aha. Nějaká hubená planta. Čekali jste nějaký drama, co je tam jenom na co mám vyfotit? Si polepíš, vy. Yeah. A tady máme ještě pěti vyzlalinu. Černý kaco! Červená peruška! Co tři žlou? Jo, rupí! To se ti hodí. €2 Taky 50 korun, myslím. Jo, teď ty, nesmíka. €2 Jo. Uuuu! Jiřím, jo, teď. Jo. A on je že jsem poslední. Uuuu! Jiřka. No dělej. Tak, jasmínka. Co to je? Výherný los. Yeah.
koči. To je koupíš. Akorát v tady té verzi, jako no. Všechno takový laser. A staráš se o zvířátka. A máš tam asi 4 zvířátka nebo 3, o který se staráš. Aha, ale to dobrý, jo? Jo, je to mega dobrý, já se fakt s tím zabavím a je to dobrý, doporučuju to a prostě s tím takhle děláš různý triky, můžeš na to takhle šáhat, že ho poplácáš, dáš ho takhle spát a tak, je to dobrý. A do vany. No i do vany. Tady se otvírat Barbie, tak máme tady kostky, ty se tam hodí, viď? Jo, raz, dva. Tak. A teď to rejži. Teď se to zašroubuje, tohle víko s tímhle slezem. A vlastně udělá se raz, dva, tři, čtyři a píchne se to tam. Chceš pomoct? A teď to tam píchni. Píchni pořádně. A ono to tam teče, jo? No mělo by nějak. Tak počkej, to ještě... A no, už. A něco teče. Nám už tejka. Když vám to skape, tak si to otevři. A v nejmenším se... Koukaj na Barbie. Takže v tom největším se a ta nacházela takováhle krásná Barbie, která má ohebný i kolena dokonce. A krásný vlasy. Fakt krásný vlasy. A má takhle nějaký jako to. A když ji přidáte do... Tak si ji nějak změní v lásky. A i nějaký toto. A v tom nejmenším pytlíčku se právě nacházela tohleto. Nějaký mazlíček. A ty otevři tohle poslední. A v tom středním se ten takhle vlastně, se nachází... Nebo si to tam To máme asi šaty pro tutu. Pro tu panenku sukni a vzdubka nějaká. A tak sliz furt stejkám, tak už tam stejku celý sliz. A teď tam máme ty kostky lenu. Mňamka už. Mňam. Pití pro Barbínu tady. A tam jsou věci. Pití Barbínu. No tak to asi vy to, jo? No, šu. Takhle třpitivý sliz, tady třpití i na rukou. Ty se pak s umývání super a taková zábava. Ale ta Barbina je fakt dobrá. A teď takhle musíme vymetat z toho ty kostky. Sakra. Už to máme. Tak jo. Co tam má? Chceš to otevřít? Ty. Takže tak tam je? V prvním kostku ledu máme tyhle ty krásný dvoje brusle pro tuhle krásnou paní. Jasmínko, jak ji pojmenuješ? A takhle tom druhým je takovéhle pitíčko. Pro takhle. Ty kostky ledu pak můžete třeba využít, že do toho dáte třeba takhle kus. Třeba tam dáte to pití. Dáte ho do toho ledu a dáte ho takhle. A Jasmín, tady máš surprise. To tam je? No nevím, asi sliz. Co v tom bude? Je. Jo, je v tom pití. Pití, hurá. Co to asi bude? Vypadá to na hodinky, co? Jaký surprise? A dvoliny. Tak otvírejte. Hodinky.